lidi, dneska jsem u nás doma a tohle je moje dýně. Včera jsem ji kuchal úplně sám a myslím, že se mi povedla. Jo, mám tady takový, nevím, takový, to jsem udělal z nějakého radlerka, co mi dala mamka. To je obočí. Oči mi trvaly celkem dlouho, ale už ji mám i vykuchanou. Ježiši, to se nedá vůbec sundat z toho. Já si to teď na chvilku položím a pokusím se sundat z toho ten klobouček. Ty kráso, lidi, to vůbec jako... Konečně, jo? Takhle tlustý to bylo, jo? A je to ta čerstvá. Tahle se kuchala dobře, ale za to ta mamčina, ta se kuchala hrozně, to mám taky ukážu. A tahle je pěkná. No, ta pusa, tady se mi ulomil zub. Je tam, tady. Tady má lebku, takovou vyrytou. To jsem taky dělal tím rádlerkem. Tady je smajlík. Tady druhá lebka, ale ta není moc povedená. Škoda, ale nevadí. No. Vypadá to vevnitř hrozně. Vidíte, je fakt celá vykuchaná. Teda fakt jsem to dělal sám, ale jako na to, že jsem to dělal sám, tak je to dobrý. To obočí jsem si vyškrábal takovou jednou věcí, kterou doma určitě nemáte. Je to taková škrábačka z tady kůže, kterou máte pod nechtama. To tady mamka má, tak ji napadlo, že udělá obočí, tak já jsem si to taky půjčila, vyryl jsem obočí. No a teď ta moja dýň, teď ta mamčina, takže já si to tady položím na zem. A odnesu tady zpátky kousek. Tohle je trošku těžší, ale to je úplně jedno, já si ho tady nastavím na pózování. Mamka má větší oči, takový nos. Už ji má taky vykuchanou. Tam je ještě nějaký bordel. To nejde vidět, ale je tam takový hnusný bordel. Čím bych vám to asi tak ukázala? Tady nemám žádnou baterku ani nic takového. Jo, vidíte prostě tady tohle, to je ten bordel. Jo, tady to, co máte tmavý, tak to je bordel. Tady to. No. Jsou tam nějaký zrníčka a kousky, ještě něčeho. Tak. To tam dám zpátky. Ty vole, ono to zapadlo dovnitř. To je na té dýni blbý, že to musíte dát. Na téhle je blbý, že to musíte dát nějak, aby to neklouzalo dovnitř. Protože jinak vám to se propadne úplně dolů. A to je jedno, tady je nějaká usušená šlupka. Fuj. Tak, tohle by bylo pro tuhle halloweenskou ukázku dýní všechno. Já si to položím a vrátím tady vedle mojí.
mamka mi poslala fotku s tady těma dýňama přes Bluetooth, takže je tam možná taky. Ježiši, reklama na XX Lutz. No tak to by bylo všechno. Já doufám, že se vám moje a mamčina dýňa líbila. Pokud jo, nezapomeňte dát pod tohle video like. Sdílejte mě, případně mi dejte odběr. Toho ještě nemá. No, mějte se krásně. A loučí se s váma Myšák. Ahoj.